Situace, kdy jsou syntetické materiály na koni oproti merino vlně, znají i v senzoru. Proto přichází s novou druhou vrstvou, která je vyrobena z osvědčeného a známého materiálu Coolmax, akorát ve variantě EcoMate. Coolmax EcoMate je z 97% vyrobený z recyklovaných materiálů a je opatřen ionty stříbra, takže tolik nepřejímá pachy a bundu tak můžete nosit o něco déle. Tenhle povedený a k přírodě šetrný výrobek získává od nás ocenění Hannibal Czech Outdoor Awards 2021.